odpoledne. Dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní demonstraci k 17. listopadu. Je to jedna z mnoha akcí a jediný, ale zásadní rozdíl této akce je, že není prorežimní. Uplynulo už čtvrt století od 17. listopadu 1989. Od dne, který se stal jedním ze symbolů boje za demokracii. Uplynulo čtvrt století očekávání pozitivních změn, které nám prý přinese naše přibližování k Západu. A kde se ocitla česká společnost po tomto 25-letém honu za vidinou volného trhu? Změny, ke kterým na Západě dochází už řadu let, konečně přiklusaly také k nám. Přinesli nám sociální stát, který zeštíhlil do podoby anorektika, a výdobytkem má být to, že všichni občané jsou v něm už nezatíženi přebytečnými kily sociálního zabezpečení a jsou tak více flexibilní. A co jim taky zbývá, když zaměstnanecká práva a výhody, těžce vybojované a budované od počátku průmyslové revoluce, prokluzují mezi prsty a mizí někde za dalekým obzorem. Co jim zbývá, když plnohodnotné zaměstnání je nahrazeno částečnými úvazkami a dohodami na provedení práce. Chceme se přiblížit vyspělým zemím, ve kterých neplnohodnotné pracovní úvazky překračují 40%. Chceme se zbavit ochrany pracovních podmínek a zaměstnaneckých práv, protože jsou, jak všichni dobře víme, neb jsme uvědomili zaměstnanci, překážkou pokroku a rozvoje. Jak označit stav, kdy lidé, kteří pracují a mají často i více zaměstnání, se pohybují nad hranicí chudoby? Takové označení existuje jenom jedno, a to je pracující chudoba. A jestli nemáme na nájem, bude nám zajištěno sociální bydlení? Jak daleko jsme se dostali v oblasti bytové politiky? Jak vysokou životní úroveň nám přináší naše současná demokracie? Nemáme sociální bydlení. Útočištěm pro slabé jsou jen budovy, které splodí bídu a sociální vyloučení. Těmto budovám se říká zdánlivě neutrálně ubytovny. V nich bydlí a mají bydlet v nevyhovujících podmínkách jak sociální vyloučení, tak seniori, matky samoživitelky, rodiny s dětmi, které nevydělávají tolik, aby jim bylo umožněno bydlet bez tak předražených bytech. A ke komu bude směřovat příspěvek na bydlení? K majiteli ubytovny, který si ohlídá, aby sociální dávky přišly včas, ale na jeho účet. Bude o nás postaráno s téměř otcovským dohledem. A pokud se nám to nebude líbit, můžete k tomu přidat ještě další věc. Exekuci. Když totiž nebudeme platit svoje dluhy, exekutoři určitě přijdou. Neskoušejte před nimi zamykat, mají totiž povolení vloupat se vám do bytu. Nechceme se přizpůsobit, ale nepřizpůsobiví jsou dneska ti, kteří se nechtějí přizpůsobit podmínkám a zájmům společnosti. Připomeňme si, že boj za demokracii nebyl před těmi 25 lety bojem za neoliberální kapitalismus. Někteří lidé chtějí vést stát jako firmu, abychom byli v roli zaměstnanců, ať už budeme zrovna sedět v práci, nebo půjdeme nakoupit, nebo budeme ve škole. Dohled má být všude a za všechno. Pokud jsme ale, jak se říká, zase jiné rčení dnešní doby a klienty našeho státu, měli bychom službu státu začít opravdu důrazně reklamovat. Jenom tím, že se aktivně postavíme a budeme bojovat za svoje práva, dosáhneme změny. Před 25 lety se podařilo něco, co dlouho a dlouhé generace považovali za nemožné. Byl svržen režim, který se zdál být totální. My dnes žijeme v jiném režimu. Ten se neprezentuje takto totálně, ale jeho důsledky a jeho kontrola mnohdy totální jsou. Postavme se mu na odpor a proměňme demokracii ne ve formální, ale v reálnou. Děkuji za pozornost.